Karolina Dvořáková, jezdecký klub Doly Záší. Připraví se Tereza Kurková, Eliška Šimková a Barbora Vaňková. Tamhle 6, modrej. 7 tamhle dole. Tam je dole takový kolem na kytek. 8 A, B a 9. OK, Koukej na ně a znova si to říkej. Koukej, tady máš důvěřce. Koukej na ně. Vybijeme tak to vybijeme u vás autě někdy. Tak vybijeme na zápas. Ona jde to druhým. Hezky z venkově, jo, si to vyjet. Jakmile ti se skočí na španu, hned okamžitě stáhne a oprav si to. Tady můžeš klidně co tím černou si myslet. Musíš ještě rozjet. Co to bude za číslo? Jo, byl přepesli, že to mi se dáte dobrý. Malinký dobrý. To pohodně. Navazuje ti to. I když si to budeš mít, že tady musíš klarifikovat nebo někde dopředu, jo? Sednout, zatlačit. Teď je co? Necíl, jo? Já nevím, co nám zapadá. 64-43, to byl čas na parkouru bez trestných bodů dáma Karolina Dvořáková. Naše hodnocení jeskyně Dvořákové projela parkour v pravidelném tempu, v dobrém cvalu, má celkem dobrý, vyvážený a stabilní set. Jenom bychom vytkli to, že jeskyně při opravě cvalu se dívá na zem a pod přední nohy koně. Takže mezi skoky 3 a 4 kůň křižoval, jinak celkem dobrá orientace po parkouru, naše hodnocení 7.